Podíváme se na způsob, jakým upgradeovat projekt na vyšší verzi Monaky. Prostředí Monaka používá Cordovu pro překlad naší aplikace do podoby APK. A když se podíváme na stránku Monaka.io, tak tady přes ten odkaz blog přejdeme k zápiskům týmu, který provozuje Monaku. A tady přes tento odkaz Cordova najdeme zápisky, které se týkají právě verze Cordovy. A jedním z nich je zápis, kde se upgradeuje to prostředí na Cordova verzi 7.1. A naše předchozí projekty z úplně toho prvního videokurzu vlastní mobilní aplikace 1 používaly Cordovu 6.5. No a v současné době, kdy natáčím toto video, se používá verze 7.1. Takže se podíváme na způsob, jakým si nastavit tady tuto verzi ještě před importem našeho projektu. Každý ten projekt, který vám dávám k dispozici, je vlastně zip archiv. No a ten zip archiv se samozřejmě dá rozbalit. No a uvnitř toho projektu je několik složek. Jedna začíná tady, nebo jmenuje se takto, tečka Monaka. A v ní je jeden jediný soubor s příponou JSON. Možná ho nebudete mít asociovaný s poznámkovým blokem. V tom případě ho teda otevřete nějakým takovýmto způsobem přes pravé tlačítko myši a otevřít v programu. Já už ho asociovaný mám, takže ho otevřu. No a najdeme tady tu položku Cordova version a u těch starších projektů, které jsem vám dal k dispozici, máme verzi 6.5, takže stačí přepsat na 7.1, soubor uložit, no a potom zase celý rozbalený archiv zabalit, zazipovat a teprve potom importovat v prostředí Monaka.